V obci Církvice, kde v jedné z firem odhalili 13 pracovníků s COVID-19, přibyli další dva. V nedaleké Kutné Hoře preventivně zavřeli pro návštěvy nemocnici. A ve Větrném Jeníkově pak kvůli 5 nakaženým opět lidé nosí roušky. Radnice tam zavřela úřad a další veřejná místa. Podle hygieniků je ale situace pod kontrolou. Aktuálně je v České republice 4309 nemocných. V ohnisku koronaviru v Církvici na Kutnohorsku je o 2 nakažené víc. Celkem jich je už 15. Nákaza se začala šířit v pobočce místní firmy. Nemocní byli podle hygieniků většinou cizinci. Všichni, kteří byli testováni v souvislosti s tímto ohniskem, by měli být otestováni do středy, takže koncem týdne bychom měli mít výsledky. V Kutné Hoře znovu platí zákaz návštěv v nemocnici. Kutnohorská nemocnice uzavřela pro návštěvy všechna svá oddělení od 5.7. od 12 hodin až do odvolání. A tady už je hlavní důvod, který k tomu vedl. Kutnohorská nemocnice je vysoký podíl pacientů v rizikové věkové skupině a chtěli jsme tímto omezit možnost kontaktu s potenciálními nakaženými a vlastně mít to jako preventivní opatření. U koho, ať se to tady šířilo na Kutnohorsku, je 13 případů, tak proč ne? No, kvůli bezpečnosti lidí, kvůli zdraví. Je to potřeba. Já bych tam taky zůstal ležet sám. Taky jsem méně odolný. Další mírné příznaky se objevily u 5 lidí ve Větrném Jeníkově na Vysočině. Čeká se na výsledky dalších 40 testovaných. Zavedení roušek je to nejmenší, co můžeme udělat dnes, především pro ochranu našich starších spoluobčanů a uzavřít provozy, které případně by mohly ohrozit a mohly by být místem, kde by se lidi potkávali. Ve Větrném Jeníkově uzavřeli nejen místní úřad, ale také knihovnu, zdravotní středisko a pekárnu. Lidé opět chodí v rouškách. Zrušena byla i výstava. Zklamaný byl František Janeček, který se na ní přijel z Jihlavy podívat. No teďka půjdu někam do hospody, kde bude otevřený. Aktuálně je ve Středočeském kraji nejvíce nakažených COVID-19 v okrese Prahy Západ, Prahy Východ, na Kutnohorsku, v Kolíně a Berounsku. Méně než 10 nakažených je aktuálně na Benešovsku, Příbramsku, Rakovnicku, Kladensku a Mělnicku. Hygienici v postižených oblastech doporučují jediné: zakrývat si nos i ústa rouškou a dodržovat bezpečné rozestupy alespoň 1,5 metru. Vladimír Procházka, CNN Prima News.